Hej, skajtne, skajtne. Kam jdeš? Hej, skajtne. No tak. Co chceš? Myslíš si, že v pohodě se takhle ke všem ostatním chovat? Potom, co jsi prohrál svůj titul? A za tamto, co jsem napsal na Facebooku, jsem odsumoval. Musel jsem. Musel jsem, nebo bych nebyl v Rumble. Ani na žádný jiný show. Se kamarádiš kaj s Kolou, co? Ne, Kolda. Nevím, nevím, ale před chvilkou, asi 5 minut zhodu, jsem viděl Patriota na záchodě. Dneska trénink končí, lůzre. Septic meč, jo? Tak... Ty si nezasloužíš žádný zápas. Ten zápas je můj. Fuj. Si užiješ nějak. Septic zápas, jo? Patriote, ještě jsi zpátky, ten klobouk je naprosto... Co tady děláš, kde je Patriot? Hej, tady nemáš co dělat, to je moje kancelář. To je moje kancelář, tenhle titul je novej, ne, nezničíš ho. Hej, skajtne, skajtne, sedna. Ne, skajtne, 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 Upadá knoflíky. Na to zaplatíš. To se takovou mladší sdílí. Patriota! Ten ti nepomůže. Patriota! Ten ti nepomůže. Kde jsi? Ne! Ten ti nepomůže. Ne! Patriota! Volej ho jak chceš. Ten tě neuslyší. Patriota! Potřebuji pomoct! Patriota! Mně nevíš. Jdu si pro tebe, když mi jde. Patriota! Je tady! Je tady! Patriota je tady! Ne! Ne! Za to zaplatí, skajtne! Nemáš kam všechno si zničil! Na overdose nebude Patriot! Zaplatí, skajtne! Můžeš si za to sám, Koldo? Nemusí to být tak strašný. Kdo bude zápasit o titul na Over the Top? Ne. Patriot. Patriot.
Patriot. Tak Patriot, jo. Tak kdo bude na over the top? Kdo bude na over the top? Ty, máš to víc. Skajte. Slyšeli jste sami? Na over the top? Kolem,